Takže ahoj lidi, já jsem Maty a dneska vás vítám u dalšího tematického videa. Smajlíci neboli emotikoni slouží k vyjadřování pocitů na facebookových stránkách a nebo na Messengeru. Když jste smutný, hodíte tam prostě smutnýho smajlíka. Když jste šťastný, hodíte tam prostě a jednoduše veselýho smajlíka. A když jste nerd, tak si s váma prostě nikdo nepíše. Ale někteří lidé to takhle nemají a smajlíky do chatu posílají podle své libosti. Pak vlastně nevíte, jak na tohoto člověka máte zareagovat, protože nevíte, jak tu větu vlastně myslel. Tyto smajlíky používají převážně teenageři a všichni víme proč. Kdyby se tato funkce dostala do rukou starších lidí, tak by například tvoje babička, jo, přesně tvoje babička, nedala pokoj ani na sekundu. Kámo, ta by tě ani na záchod nepustila. Nějací smajlíky vyjadřují pocity, které upřímně cítíme a ty smajlíci k něčemu opravdu jsou. Ale ne všechny dávají na první pohled smysl. Rejžo, končíme. Ale samozřejmě smajlíků lomeno emotikonů je na světě ještě jeden typ. A ne, nejsou to nesmyslné obličejíčky. Jsou to symboly, které mají zobrazovat ovoce, jídlo, pití, nějaký různý jazykový symboly a objekty. Jsou to prostě symboly, které značí jedinou věc. Hovno. Ale to tam ale popravdě taky je. A to mě dostává k otázce, k čemu tyhle symboly vlastně jsou? Ano, správně, úplně k ničemu. Úplně, ale úplně k ničemu. Ale co já vím, možná někdo nějakou dobou na ty symboly přijde, jak je využít do chatu. Ale to fakt nevím, co by to muselo být za zrůdu. Tak lidi, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, budu hrozně rád za sdílení, like a nebo za nějaký pěkný komentář. Zatím čau!